Fly drones live. Sending you the feed. Steady now. Approaching target building. I need two men by the window. Move! We got multiple KVA. South room on the second floor. Keep moving. Conference room up ahead. There's the Prime Minister. Boss, look who's with him. Hades. We gotta bag him? PM's our first priority. We are all men. Born to die. Some guilty, some innocent. The only question is, when and how? We live by God's grace. His dealing will achieve nothing. You are mistaken. It will achieve a great deal. Prophet, they just executed a hostage. We're striking now. Copy, Atlas 2-1. You have execute authority. All teams, we're green. We're green. 3 mics to phase line alpha. Clock's on. If we attack now, they will kill the Prime Minister. They'll kill him anyway. We'll get him out alive. Keep it tight. Vzhledem k tomu, že mi Activision stejně pravděpodobně tohle video zablokuje jako to předchozí, tak bych se prakticky ani nemusel snažit, ale na to už se repes. Každopádně vás zdravím druhý část naší Let's Play série na hru Call of Duty Advanced Warfare. A zde jenom vyměním zbraň, protože mám radši přece jenom ty samopalé útoční pušky. A výborně, Kevin Spacey nám něco chce říct. A handshake with the Prime Minister, I could turn this entire region around. So take him alive. No pressure. Pressure? Whoa, pressure. Good luck. Děkuji, pane Spacey. Jinak abych vás uvedl do téhle z té mise, tak momentálně jsme v Nigérii, to tady konec konců vidíte, a musíme zachránit toho Prime Ministra, který ho tam držej. Vzali ho jako rukojmí na nějaký konferenci a drží ho tam vlastně ta organizace, která se jmenuje KVA, myslím KVA, a její vlastně hlava je ten Hades, který tam popravil toho druhého cápka, který jste mohli vědět. To je všechno, co asi tak potřebujete vědět. Tato mise se odehrává 2 měsíce po tom, co jsme byli na tom tréninkovém poli na konci první části. Takže Mitchell nám říkal, že... Teda ten Irons, pan Kevin Spacey, nám nabídnul novou možnost pomocí té ruky, možnost zase v něco věřit a my si teď musíme jakoby vydobít to ze toho místa, že si ho doopravdy zasloužíme. Takže žádný posrávky. My men are in position. No one fires unless we give the word. Understood. Let's go. Ohohoho, mám double jump? Nemám double jump. Máme teďko zase zpátky ten mod s tím štítem a s rukavicema, těma super rukavicema a podobně, ale nemůžeme dělat double jumpy, což mě trošku mrzí, protože tým mám asi nejradši zatím, ale tak furt ještě máme ty trysky do stran, jak mi ta hra vždycky sama nějakým způsobem, když držím shift, připomene, tím, že to se mnou jebne do strany a já si říkám, co to sakra bylo, tak to právě byly ty trysky. Já na to vždycky zapomenu, ono to občas, když sprintujete a pak zahnete do strany, no. Oh, Mac Grips, o tom mluvím, to jsou ty rukavičky. Mle! Tam je totiž líst tady. Ne, nemlaď tu zeď, Mitchle. Přesně tak. Nabijeme to troškou šťávičky. Ukaž mi, jak se to má dělat, Gideone. No, to zní sexy. Aha, rukavice se mi nepřichytnou na sklo, takže musíme jít takhle okolo nich. Jako pavouček. Mitchell, ready with a mute charge. Mute charge? Na co tady sakra mute charge, ale tak dobře, no. O, už chápu, co chceme udělat. O, tohle to bude sranda. Here we fucking go. Mě těch hochů docela líto, protože jo, jsou to teroristi, jsou to zlí kluci, ale stejně my tady dáme mute charge, rozjebeme jim strop jako nic a...
Ty nemají ani šanci zareagovat, my ani nedopadneme na zem a oni už jsou všichni mrtví. Advanced Warfare, baby. Advanced fucking Warfare. Tak jo, tohle je ta místnost konferenční, na to si radši vezmu tadyhle styl ASM. Co si? Tak co pak máme tohle? Zase nějaká další srando kapsička, o to vypadá dobře. Ano, ano. Harmonic pulse. Reads biodensity through pretty much anything. Jo, jasně. Showtime. Alright, Mitchell. You're our eyes. Recon shows 4 KBA in the room. Mark 'em. We'll take 'em down. Tak, tohle z toho potřebujeme sejmo. Tohle taky musíme teďka označit ty cíle, který potřebujeme zastřelit. Got him. Hostiles are tagged. Můžem? On your go. Hit 'em. Mitchell. Mark 'em. All targets down. To bylo vážně delikátní. Atlas Rescue Force, nobody move. Looks like Hades bailed. Jasně, že Hades už tady dávno není. Tak kde pak máme Prime Ministra? Zdravíčko pane, to jste čuměl, co? Jak jsme to udělali přes tu zeď? They've taken out the hostages. The technologists from our summit. The KVA wanted them, not us. Johnny. What? My men just spotted them in a box truck. Color. What color? Wait. Position. Where? They're leaving downtown. All right, let's move. Alpha team will secure the site. Sir, you'll be safe here. Oh, thank you, soldier. Takže parchanti utíkají i s nějakou technologií a zbytkem těch rukojmí. 2-1, we have a traffic cam feed on a white box truck. V téhle stý nádherný bílý pedobérský dodávce a vypadá to, že my jsme v City Hall, to budeme muset přeběhnout, tohle si nejsem jistý, jak tohle to stihneme, budeme potřebovat vehikl, anebo využití našich super rychlých schopností. To prdele! OK. Tak tohle to začíná být hodně drsný, jsem rád, že konečně začali pořádnou palbu, protože na tohle to jsem čekal. Haha, asi to přepnu na to hybrid, abych na ně viděl trošku na dálku, na ty zmrdečky. Tuto tu zbraň se nechám na ty zmrdy, který to... MMGs, granát? Jo, já ještě nemám ale koupený ten Grenade Danger Indicator, takže tohle to jsem trošku nemohl vědět, ale... OK, vezmeme to možná radši nějakou jinačí stranu, nebo... Granáty, no tak to je něco, s čím jsem nepočítal tak úplně, já jsem se spíš snažil soustředit na ty posraný RPGčka, který tady na nás střílejí ze všech stran, respektive, no jenom z té přední, ale... Radši to vystřílíme všechno takhle nějak víceméně ze zálohy. Uho! Ty vole! Co tam udělal? Ono tam úplně to... jo, vlastně my můžeme použít ten štít, to je pravda, no. Nevím, jestli to odrazí i raketu, ale... Já teďko ten štít nepotřebuju. Moje nejlepší obrana je útok. Když jsem takhle ještě lezl, ty zmrdí, no tak ale sakra. Jinak tenhle díl je standardně ve 30 snících za sekundu, ne v těch 60. Jako ten první v podstatě stejně. Ten byl taky ve 30, i když tam jsem chtěl hodit 60, ale posral jsem to nahrávání. Tady už to mám cíleně kvůli tomu, že těch 60 je sice pěkných, ale ne každý to rozjede. A některý z vás dokonce. Jako u některých her to je vážně takový, že z toho spíš bolej oči, když to vidíte na tom videu a navíc, jak říkám, ne každý to rozjede, takže těch 30 podle mě bude asi lepší prozatím. Sakra, už zase? Já bych tady nechtěl dostat znova klepec v té samé situaci, tady to je vážně hodně rušný. A navíc těch parkantů tady je furt víc a víc. To prdele? Oni se snad množej, to není možný, že je tady tolik. No tak munice máme dost pro všechny, to jako... Jo, ono to celý vybouchlo, no tak to by mělo vyřešit naší situaci. Já si tuto zbraň nechám, i když už mi do ní trošku dochází munice, koukám. Co tu máme? M14, vezva. Teda vylepšenou M14 budoucnosti. Ale stejně se bude hodit. Jo, a má i ten target enhancer. Ten mám rád. Dva kiláky od nás, jo, já nevím, jestli tohle to zrovna doběhneme, navíc když tady máme ještě takovýhle odpor, to zrovna jako tu cestu nedělá o moc příjemnější, spíš o dost víc BDS, ale já zkusím dávat nějaký ty headshoty, když já nevím, já teda mám tu mušku docela z ruky, ale snad jako kdybych se snažil,
Já to nechci moc zpomalovat, že jo? My máme radši takovou tu pořádnou hektickou akci, než že já tady budu 5 sekund mířit na jednoho parchanta, jenom abych dal ten perfektní headshot, jako teďko. Headshot challenge completed, máme další bodík. Tak to jsem rád. Aspoň si odemknu ty upgrade už někde, nevím, nějaký... Ne úplně tak daleko, tak já hodím nějaký ten smart grenade. Threat grenade zní dobře. Jak to vypadá? Tak jeden z... Já to neprostřelím, tak to je taky docela zásadní problém. Dobrý, tohle stojí dole. Tohle stojí taky. Hehe. To už bylo líp, než jsem čekal. A do hajzlu. A do hajzlu. Dobrý, dole. Ty vás tady je dementu. Ale nevypadá to, že by jim to nějak vadilo, že tady hromadně zabijím. Šmara, to bylo těsný, ale jsem mohl chcípnout. Co pak máme? ACOG, scope, to nechci. Kolik máme munice? To 140, tak jsme v pohodě. Gideon, Joker, Mitchell, ty my jsme speciální jednotka speciálních vojáků. To není dobrý. Tohle se asi neroztřílim, co to je přímo běžička. Srát na to! Jo, už tady jsou zase smrdí. To vezmu vrchem. Já ani nestíhám vždycky, to je takový problém těhle z těch super rychlých misí, což je v podstatě, když mluvím o super rychlých misích, tak mluvím o prakticky celý kampani u Advanced Warfare a i u ostatních Call of Duty. Hele, Bulldog, ten by se mi mohl hodit, ale dáváme headshoty, tak dáváme headshoty a s brokovnicí to není zrovna úplně asi to, co bych chtěl dělat. PDV, to jsem ještě neměl, to je co? To je nějaká obyčejná pistolka, já si nechám ten samopal, já opak chci vyzkoušet. No shit, to není jako... Jsem si taky všiml, že ta tureta je trošku obrněná, já nesmím trefit civilisty hlavně. Poněvadž to by znamenalo reset na posledním save pointu, Gideone. Jo, tady je ta posraná tureta. Já netrefím toho cápka, co je v ní, i když ho vidím přes ten target enhancer. Tak je to prostě obrněný, já se přesto nedostanu. Respektive moje kulky se přesto nedostanou, a tím nemyslím ty kulky, ale tyhle ty kulky. Zatím ty headshoty jdou celkem dobře. Já to teda nepoznám, jestli je trefím přímo úplně do hlavy, ale... Myslím si, že občas to vyjde. Zkusíme ten bulldozer. Bulldozer s target enhancerem, jasně že jo. Proč ne? Přece jenom s tou mrkou střílet ještě přes stěny, to je prostě jednoduše oblíbená kratochvíle každého správného budoucího vojáka. Nebo respektive vojáka budoucnosti. Prdele! No tak, usměj se. Co s tou turetou? Počkej. Tak mi neříkej, že takhle ho nezastřelím, když je přímo tam. No konečně. Headshot challenge complete, tak to jsem rád. Další headshot. Jsem úplná headshotová mašina. A budeme zase líst, super. Já už jsem myslel, že to je ninja. Už jsme jenom 500 metrů, to je dobrý. To je dobrý. Vypadá to, že se přibližujeme. Předtím to byly dva kiláky a teď už jsme na 500 metrech. Půl kiláčku, Gideone. To vypadá slibně, to vypadá hodně slibně. A je, budeme přebíhat dálnici, že jo. No tak jo, no, tak půjdeme, ale předpokládám, že ty auta asi nebudou zrovna zastavovat na to jenom kvůli mně. Tak to nejdřív asi vystřílíme. Bych chtěl trefit nějakého civilistu. Jo, pracuju na tom, ale máme tady za prvý trošku hustý provoz. A za druhý tady máme ještě i hustý odpor. Dobrý. Usněj se. Teď jo, Gideone, chvilinku, jenom si vystřílim místečko na druhé straně té ulice a hnedka to přeběhne. Tak, tohle to bude možná trošku problém. Wow. Já nevím, jestli je můžu nějak zastavit ty auta, nebo jim dát povel, ale... Ty vole. Tak jo, připadám si teďko jako ta vždycky ta minihra s tou žábou, která běží přes ulici. Dobrý, jsem na druhé straně. Teda minimálně, ještě nejsem na druhé straně, ale jsem v půlce cesty, to je dobrý pokrok. Ty vole, to jsou parchanti. Dobrý, ale do hlavy mi to zatím jde krásně, jsem si to trošku už na to navyk a funguje to líp, než jsem čekal. No tak, dobrý, ještě jeden. No, a myslím, že ty headshot challenge, já si na těch headshotech nabiju tolik bodů, že už hnedka v půlce, ani ne v půlce kampaně. Lambíčko, dobrý. Úžasný, hnedka na první pokus, to jsem ani nečekal. Čokl. Sorry kámo, nechci zabíjet čokly, ale je to nutný, protože na mě nabíhají a jsou červený. Missionary, a jasně. Nemůžeme přejít přes tyhle ty bordry. Co navrhuješ? Urvat to? Samozřejmě, že jo. Tak já jdu první. Budeme naskakovat přímo. Fuck it.
No dobře. Wow, to jsou teda moc hezký efekty tady z toho klepání. Budeme přeskakovat nebo... Jo. No najednou máme trysky na podporu skoku. Jo, oni tady jsou zmrdí, já si říkám, co po mně furt střílí. SUVčko debilní. A že by... Úžasný. Tady vážně... Tady se děje tolik akce, já se na to musím soustředit, plus ještě číst, co mi Gideon říká, teda to ani pořádně nestíhám upřímně, střílet a všechno, že vážně... Že vážně nestíhám nějaký složitější komentář, takže za to se moc omluvuju. O ne. No tak dobře no, s pistolkou samozřejmě, která se mi... Jo, tak takhle budeme vyměňovat zásobník, no tak můžeme prostřelit pneumatiku. A device loop. Tak na tohle to jsem teda nestihl zareagovat, to tam bylo tak půl vteřiny ten space. No dobře, ještě jedna šance. Tak pojď baby. Mezerník potom, dobře, jasně, on tam byl fakt, já jsem nestihl zareagovat, já už jsem ho chtěl zmáčknout, ale příliš pozdě, jsem pomalej. A. Dobrý, jsme tady. Hoho. To vyšlo krásně, ale ještě furt nejsem nahoře, ty vole, neříkej mi, že do mě půjde znova. Nemůže prostě ta sračka už vybouchnout. A, výborně. To je taky dobrý nápad, Mitchle, ale no tak! Mnohem lepší. No tak tohle to je trošku Advanced Warfare. Ten už nevstane. Tak, co tady, já zase přeskakuju. No tak! Tohle to přeskakování přes ten space, ten quick time event je tady ale pěkně dosraný, musím říct. Respektive, no dobře, už vím, že musím spaceovat jako o život, takže já už radši mám tady připravený palec na spaceu a budu ho mačkat jakmile. Budu mít pocit, že ho musím mačkat. Tak, space, ano, jsme tady, moc hezký. Tak, druhej space. Za 3, 2, 1, a ještě ne, wait for it, teď. Dobrý, odloupnout pancíř Ečkem, jasně. Tak, sejmout hajzla, ty se teď teďko půjdeš trošku na sloupek. Aspoň jsme po druhý viděli tohle, protože to bylo brutální. Tak a znova přeskočit. What the fuck? Jako teď jsem ten mezerník mačkal, tak teď nevím vážně, co bylo za problém. Já bych normálně čekal, že skočíme tam jako... na zadek tadyhle z toho traku a vystřílíme to tam, nebo tam oni tam mají těžký kulomet, takže sednu k němu, ale... To očividně vůbec není situace, kterou tady po nás ta hra chce. No tak, space, jasně. Ach jo, ale tyhle z těch quick time eventy, to je vždycky taková rakovina. No jistě, vyleze nahoru, otočíme se, půjde druhý space, protože pan skokan. Ta Ečko, ano. Teďka už to dělám správně, 100% správně. Hajzl po třetí, do třetí ze všeho dobrýho a zlámanýho. Tak, a teďko znovu space, pojď. No, konečně, to jsem moc rád. Super. Tak jsme měli epickou scénu, která se teda povedla až na třetí pokus, ale tak lepší než nic. A do hajzlu. Takže ještě tady za jízdy v autu se můžeme přeskakovat. Jo. Já teda nevypadá to, že bych někoho trefil, sice tam mám zásahový křížek, ale nikdo ještě nešel dolů. Jo, takhle. Oni půjdou všichni naraz. No tak to samozřejmě usnadňuje situaci. Moc hezký. Ještě jednou. Space. F-ko. Oj, ježišmarja. Ale ta hra prostě nemůže být jednoduchá, že ne? Jednu kulku zastřelilo toho druhého taky. Dobrý, máme to. Jo, tohle to začíná být hodně nadupaný. Tak, Gideon. Jo, jasně. Do prdele. No, do měkkýho. Tak, teď ho ještě budeme muset zachránit, protože... No jo, vlastně to už byla ta dodávka, já jsem na to úplně zapomněl. On je tady teďko vevnitř, musíme ho vytáhnout dřív, než se tady utopí. Než to bude moc hluboko. Dělej mi čle, máme robotickou ruku, to musíme zvládnout. Kde je ten parchant? Gideon to vezme za mě, to jsem rád, protože já bych řekl, že tady z té záchranné mise to nebude nic pro mě. Tak, teď už se jenom hezky nadechnu. Musím přiznat, že takhle ta grafika nevypadá vůbec špatně v některých efektech, teda v některých scénách toho rozhodně. Tak ale mohl by si možná plavat vážně, protože... Neříkej mi, že jsem se utopil, já jsem normálně držel dvojitý Včko a shift. Jo, jsme tady.
Please tell me this fucker's alive. Stop stressing. He's breathing. Barely. What the hell do we want with this guy anyway? Don't know. Don't care. That's up to the boffins back at HQ. You get your money's worth a journey? You delivered exactly as promised. Drinks on me tonight. Yeah. You did all right, Mitchell. To bych řekl, že mi to šlo dobře. Teda, až na třetí pokus, ale jako vážně, to skriptovaný skákání tam to teda bylo něco. No dobře, 60 kilů a z toho tady máme nových 16, a pěkný. Jo, ono se to takhle, jo, to je kolik nám jich zbývá na další hranici, jasně. Ale máme 3 nový upgradey, takže to je cool, jdeme se na ně podívat. Explosion damage o 50%, to myslím, že se bude hodit, takže to stojí sice 2 body, ale ty exploze by mě nějak asi hodně srali. Sprint time nepotřebujeme, reload už máme. Weapon kick, tak dáme ten recoil, no dobře. A jinak tady pak pravděpodobně bych si asi měl... A kde je to, že se mi zobrazují ty granáty? Jo, tady, activate grenade detection, to jsem si možná měl dát místo toho... místo toho zpětného rázu, který už tak je tady minimální, ale tak co, sere pes. Jdeme dál, myslím, že můžem. Actionable intel that the KVA are trying to trigger a meltdown in the reactor building. We're inserting in the south courtyard, and we'll push north. This shit ends in the control room. Get in position! Disengaging stealth. 2-3, understand we are still operating under a restricted ROE, over. Yeah. Takže KVA tady potřebuje, respektive chce vyhodit do vzduchu reaktor, jo? Což by pravděpodobně vyvolalo pěkný boom. A to nebude v našem nejlepším zájmu. Však už na tom pracuju, pane Gideone, budu přesně u tebe za 3-2 teď. Ha! Advanced Warfare, baby, co pak tu máme za zbraň? To je zase nějaká novinka, koukám. Jsme předtím ještě neměli a jako sekundární... Jo, to je tohle z toho mrcha, aha. To je laser? Wow, tak to je novinka. To je na baterku, že jo? To je na Duracellky tadyhle ten shit, ajajaj. Jo, jinak máme zase teda ten exosuit, který můžeme tady dělat double jumpy, což je moc hezký. Sice to nevypadá, že bych tady mohl něco pořádného přeskočit, ale to těch sraček tam je. To bych potřeboval vyzkoušet nějaký ten laser. Oh, to je vážně laser, jakože to. Tak to je rozkošný. Pravděpodobně tady s laserem asi nedám moc headshotů, ale na druhou stranu, hopla, hajzlové. Zdravíčko, kluci. Pěkný ráno. Pěkný kurva ráno. S troškou radioaktivity návrh, samozřejmě.
Teda ten laser mi přijde trošku overpower a to ještě když si vezmete, že tahle ta sračka je taky v multiplayeru, no tak to je potom vážně nádhera. Tak já tady hodím thread grenade, abychom viděli, kolik těch zmrdů tady sakra vlastně je. No takhle jich teda moc nevidím, ale někdo mi to tady veselé solí dozad. No, dobrý, myslím, že už asi pravděpodobně přestane. Když jsme se to, ne, ještě jsme se to neříkali dostatečně. Teď už jo, já si myslím. No to stejně ani nikdo další není, tady je jenom prostě jeden parkant, který musí dělat to, co musí dělat. Hopla! Ha! Ten plynulej pohyb pomocí těch trysek, tak ten je vážně, ten je takovej, to je pravděpodobně asi největší změna, vážně, pro nervenskou, protože to je taková, má to úplně potom jinakší rozměr, přidává to na té rychlosti, na té epičnosti, na té akčnosti, rozhodně se mi to líbí. Za chvíli mi dojde baterie, ne, ještě ne. Ono se to přehřívá, ono to je na přehřívání, ten laser, to není na to. A to není takhle na baterky, nemá munici, to má jenom to přehřívání, jasně, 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 jasně. Já jsem věděl, že jsem o tom někde něco čet. Tohle to asi nezničím tímhle laserem, že ne? Bude chtít, jo, use, tam se tady sehnat nějakou pořádnou zbraň. Nebude problém. Uhu, počkej, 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 tak vysoko ne, myčle. Prdele, to se nemůžu zalítnout, vážně? Jo, ono je to tady přímo, protože bych tam... Stinger, starý dobrý Stinger, tak jo. Aleluja, zmrde. Trophy system, ty vole. Já budu potřebovat ale munici, jo, to je tamhle, no tak to je úžasný. To je vážně super, máme Stinger, ale nemáme do něj munici. Počkáme, až se trošku doléčíme, pleme. Půjdeme na to! Uhu! Tak, dobijeme munici, máme to? Hehehehe, druhá zkouška zmrdy. Tak pojď. No tak, no tak, no tak, no tak. Možná bych se měl tady podívat nahoru, tady odsud si bude střílet líp. Akorát, že tam nemůžu, protože tam jsou zase neviditelné stěny, ftv. Že by? To muselo bolet. To mi nedělej. Jo, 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 hnedka toho Titan. Počkej, oni mu říkají Titan? Tohle to je Titan? Vážně? Všichni si dělají srandu z toho, jak tohle vypadá jako Titanfall a oni sem dají stroj, který sami pojmenujou Titan. A Activision, co to sakra děláš? No dobře, tak to vypadá. Ty, ale tady jste srandu nějak nechce jít dolů. Dělej, dělej, já potřebuji zalokovat. No tak! To je taková sračka tohle, on mi tady toho po každý střelí a rozhodí mi to míření. Že by? Ono to vždycky trefí tak nějak napůl z těch 4 raket, toho zrovna může být. Nice, správně. Mitchell odvedl zase úplně pro třídní práci, protože prostě nemůže to s tím laserem a s tím raketometem umí. Tak, tady to vypadá, že tu máme pěknou hromádku mrtvých parchantů. Důležitý je to slovo mrtvých. Tohle to bych si asi, tohle budu ještě potřebovat, nebo to můžu zahodit, protože tahat takovouhle posranou trubku mě zrovna moc nerajcuje, já bych si radši vzal něco na ty standardní hajzly než tenhle laser, ale tak laser je cool. Laser is love, laser is life! Sakra, tady to musela být party, no? Roger, let's get these doors open. To máme zase M14, to bude vypadat, jak kdybych celou hru hrál cíleně s ní. OK. Můžeme jít? Wow. To bylo hodně rychlý. Taky hodně brutální, koukám tady. Bravo, reactor core temperature is climbing. That's bad news, right? Indicators are below normal rate, but hold it. We can still make it. To doufám, že to zvládneme, protože jestli budeme uvnitř během toho, co, no, ten reaktor vybouchne, tak myslím si, že skončíme jako některý velice, velice nešťastní chlápci z Černobylu. Rozhodně to tady vypadá jako hodně brutální masakr. Ale já bych někde chtěl najít nějakou zbraň, si asi budu muset vytrhnout, až teprve tady bude někdo tuhej. To není problém pro mě. Junction. Head right. Through the reactor room. Stay to reactor room. Ale to mě děsí víc, než kdyby jich tady byly desítky. To, že tady není vůbec nikdo. A ty, kteří tady byli, tak už jsou dávno mrtví. Nebo dávno.
To asi pravděpodobně ne, ale jsou tu tady ještě tyhle obleky, kterými si samozřejmě nevezmem. To je taky super. A že by? To vypadá solidně. Jo, jasně. Granátomet tady v reaktoru. To zní jako rozhodně superový nápad. To je zase ten s těma mířenýma granátama, že jo? Sakra, ty trysky do hajzlu. Mi to vždycky uprdne jen tak, když to nečekám. To je jako taková předčasná ejakulace. Dobře, Gideon. Nechceš ještě trefit do hlavy? Jo, dobrý, já jsem si říkal. No, to už vypadá mnohem líp. Tak hoši, kdo má tady chuť na nějaký smart granátek? Jo, tohle už není smart granát. Tady už jsou klasický. No tak to jsem rád. Respektive teda tohle, co má do klasických hodně daleko. Ale furt to vypadá celkem hezky. Protože to jsou takovýhle nádherný červený spirály, který tady rozjebou všechny, do kterých to střelím. Ale stejně ten granátomet to sakra prostě není pro mě. Do hajzlu. No, každopádně já tady pravděpodobně budu muset stejně tuhle dnešní část ukončit, takže já to tady takhle zapíchnu zrovna v tomhle tom takovýmhle drsným bodu, ale aspoň budeme v příští části hnedka pokračovat v pořádný přestřelce. Ono, ostatně taky v singleplayerové části Call of Duty ani nemůžete začínat nikde jinde, pokud nepočítám trénink. Každopádně jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry, podporu mého kanálu, palce nahoru. Samozřejmě, já se pokusím natočit kompletně celý to Advanced Warfare, ten singleplayerové, tu singleplayerovou část. Jenže Activision prostě jednoduše tam má copyright a pravděpodobně mi ty videa zablokujou, takže tohle video dost možná nebude dostupný jakoby zpětně, třeba za pár dní nebo něco, až mi ho prostě zablokou nebo stáhnou, takže pokud ho teďko vidíte, jak ho vidíte, a to je důležitý pro mě a jsem moc rád za vaši podporu. Vpravo nahoře bude, nevím jestli tam bude Call of Duty Advanced Warfare playlist, protože já ani nevím jestli má smysl dělat playlist, když mi stejně pak ty videa zablokujou, takže v popisku se podívejte na moji facebookovou stránku, budu moc rád, když tam hodíte palec nahoru a samozřejmě je tam i stránka, kde můžete pořídit trička s mým logem, budu moc rád, je to úžasná podpora a uvidíme se tady u další části. Do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar!